Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Těch nejlepších novinek za poslední půl týden stručně a srozumitelně. Jdeme na to. Odstupem času se vynořilo více a více důkazů, co dávají za vinu explozinové kachovky Rusku. Zjistilo se, že týden před jejím výbuchem ruská státní duma si schválila nový zákon, který všechny zbavuje odpovědnosti za havárie na výrobních zařízeních a vodních stavbách. Jaká náhoda? Ukrajina ukázala nahrávky, kde jeden z Rusů říká, že to byli oni. No normálně sami sebe natvorili, že to upaněte i vše. Tak to naše sdělali, to nie jich, to naše sdělali. Да что, наше? Говорили, что это хохлы долбанули. Tam mě dolbanuli, tam je ta naše diversionná grupa. Podle některých zdrojů to Rusové chtěli udělat až později, ale ženisté udělali při kontrole chybu a nálož vybouchla. Šefe, mně se asi něco nepovedlo. Což by vysvětlovalo, proč se objevují záběry ruských vojáků, které velká voda zaskočila a museli vylézt na stromy. Ukrajinci mezi tím zachraňují zvířátka ze zatopených oblastí, i těch, které nejsou pod jejich kontrolou. Třeba Olešky čelí humanitární katastrofě a pomoc od Rusů moc nepřichází. Mají přece jen schválený ten zákon. Chodí tam teda dobrovolníci a ukrajinští vojáci v civilu. Rusové je u toho ostřelují. Voda v přehradě jinak už klesla pod mrtvý bod, což je minimální hladina pro čerpání vody. Ohrožená je i záporožská jaderná elektrárna, která potřebuje vodu ke chlazení paliva. Podle satelitních snímků schne i nádrž, která by měla být pro elektrárnu zásobníkem vody. Volodymyr to oficiálně potvrdil. Probíhá protiofenzíva a obrana akce. A myslím, že to pocítíme. Pravil. A pak se šel projet na kole. Každopádně, hurá! Konečně jsme se dočkali, ty vole, ježišmarja, to byly nervy. Akorát sledovat průběh protiofenzivy kvůli informačním embargu je opravdu obtížné. Operace probíhají hlavně v záporské oblasti a Ukrajincům se zatím v některých místech daří postupovat. Ruse se opakovaně ohání jedním spackaným útokem, kde poprvé v akci byly vidět západem dodané stíhače tanku Bradley a tanky Leopard. Jejich útok narazil na minové pole, takže jich několik ztratili. Se ztrátami se ale musí v takhle velké operaci počítat. Wagnerovci zajatý podplukovník po svém propuštění si na žoldáky pořádně postěžoval a nasničoval na ně všechny možné způsoby šikany, co na jeho jednotce v Bachmutu prováděli. Byly случаи, когда моих бойцов забирали, заставляли подписывать контракты с ЧВК «Вагнер», тем самым ослабляя фланги Бахмута и мои обороны. Были такие случаи, и они задокументированы. Ruské ministerstvo obrany poté prohlásilo, že veškeré dobrovolnické jednotky musí do 1. července podepsat smlouvu s ruským ministerstvem obrany. Vzhledem k tomu, že se to týká i Wagnerovců, tak Prigožinovi se to vůbec nelíbí. V Rusku vypadl z 12. patra federální soudce. Já už tomu nemám co říct, se děje tak často, že už pefurt. V Moskvě z domu mizí pamětní cedulky 680 tisíci obětem, které byly popraveny během stalinského režimu. Putin se mezi tím sešel v Soči s Lukašenkem, aby stanovili přesné datum na začátek přesunu jaderných zbraní do Běloruska, a to mezi 7. a 8. červencem. Rusové už flexí na nebesích se stíhačkami a bombardéry v jedné formaci společně s těmi čínskými. Žralok zabil ruského turistu v Egyptě. A co tweetnulo OSN v ten den? OK, dobře. 1-1 OSN. Austrálie chtěl klokan zaútočit na ruskou ambasádu, ale brány ho zastavily. Celou Českou republiku obletěly záběry ze školního výletu druháků, kde šikanují ukrajinskou holčičku. Rusko? Je Ukrajinsko. Ukrajina je blbá. Rusko? Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější. Jo. Ne, lepší je Rusko. Rusko je govno. Že až bylo dvě všechno. To já budu muset. Já si vypustil do chcipky.
Řada vysoce postavených politiků se jí zastala a jeli ji dokonce navštívit. Kluci i jejich rodiče se nakonec holčičce omluvili. Dívkou se setkal i prezident Pavel. Island jako první na světě zavřel svoji ambasádu v Moskvě. Jejich diplomatické vztahy prý nemohou kvůli konfliktu na Ukrajině prostě pokračovat. ČSSD si na sněmu určili nové jméno strany a logo. S předsedou strany Šmardou plánují se vrátit zpět do vlády. Tak, aby je tam Babiš zase nepocucal. Naši vůbec, ale vůbec ne proruští trolové si uspořádali akci na podporu česko-ruského přátelství před ruskou ambasádou. Rusia! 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 Dokonce pro tuto příležitost upekli i dort. Čechoslováci si už tisknou své vlastní občanky a s nimi se chlubí na sociálních sítích. Vypadají zhruba takhle. Takhle. Komunista Skála je pravomocně odsouzen na 8 měsíců podmíněně za zpochybňování katyňského masakru. Jeho odvolání zamítl soud. V Praze se konalo finále Evropské konferenční ligy mezi Angličany a Italy. Nejdřív došlo u pražského baru k potyčkám. Já vám úplně... Ano, už si ve zemu se také posmívali našemu Orloji, že to je slušně řečeno horší Big Ben. A poté, co vyhráli, bordel pokračoval. Musela je spacifikovat policie. Zadrženo bylo 23 fanoušků. V Košicích v nemocnici jim v čekárně po ošetření zůstal nepohodlný pacient, tak ho zdravotník jak pytel brambor vytáhl ven. A vole, a teraz, ty vole. No, bože můžu. Katastrofa. Nemocnice se za incident omluvila. Pracovník bude potrestán. V Číně měli v zábavním parku výpadek proudu zrovna, když lidé byli na horské dráze hlavou dolů. Ve švýcarském hlavním městě Bernu bude experimentálně legálně dostupný kokain. Kouř z kanadských požárů dorazil až do jednoho z nejznámějších měst naší doby New Yorku. To je aspoň reality check. Obyvatelé se ocitli v potemnělém závoji kouře. Diablo 4 tam zrovna ke svému releaseu měla reklamní kampaň. To se nakombinovalo docela hezky. Česká e-sportová scéna ztratila velkou ikonu. Karel Aschenbrenner, přezdívaný Twisten, byl hráč Valorantu za celek Vitality. V 19 letech ale zřejmě spáchal sebevraždu. Lidé k tomu měli na sítích omezené komentáře, takže se k jeho smrti vyjádřila jeho máma. Nechci a nemůžu mlčet. Nechci, aby smrt našeho milovaného syna způsobila, že se bude kritizovat e-sport a hraní počítačových her. Že se bude spekulovat o všem možném. Myslel jsem, že se mi podaří nečíst české komentáře, v nichž ti chytráci píšou, no jo, ty mladý nevědí, co by roupama, no jo, není se čemu divit, když celý den sedí u kompu, no jo, kdo ví, co to bylo za rodinu, no jo, kdyby chtěl, tak by se léčil. Kde se ve vás všech bere tolik jistoty o vaší pravdě? Náš syn měl kolem sebe spousty lásky. Možná nejsem dokonalá matka, ale vždy jsem všechny své tři syny podporovala a bezmezně milovala a miluji. Zároveň jsem je nebrzdila a ani jim nepřivazovala kouli k nohám. I můj táta mi vždy říkal, že člověk má mít sny a má za nimi letět až k oblakům.
Kája letěl a vyletěl až hodně vysoko. To, že se začátkem roku veřejně přiznal k tomu, že se potýká s depresemi, byla jedna z nejodvážnějších věcí a jsem na něj hrdá. Ano, bojoval s depresemi a není jediný. Svalovat vinu na gaming je absurdní. Kája neseděl jen u počítače. Profesionální e-sportovci mají přísný režim podobně jako jiní sportovci. Musí zdravě, hýbat se a dobře spát. I oni mají náročné tréninky. Stejně jako jinde, i zde platí, že tlak na výkon vytváří permanentní tlak na psychiku. Stačí málo, třeba někde v genech sklon k úzkostem a pak už jen krok k depresi. A stačí třeba nešťastná láska a přijde zkrat. Nikdo nemá právo nikoho soudit. Náš syn bojoval se svou nemocí a bojoval statečně. Stejně jako bojoval za tým Vitality, nebo předtím za Big. Svůj život ukončili i jiní sportovci. Fotbalisté, hokejisté, trenéři. Deprese mi trpí i tenisté, lyžaři, plavci. Deprese není nemoc, kterou někdo chytne hraním počítačových her. Deprese se nedá ovlivnit vůlí, musí se léčit. Deprese a jakákoliv jiné psychické onemocnění nesmí být společností tabuizovány. Nesmíme skrývat, že kromě těla fyzického máme i duši. Nemlčme o tom, nesmíme. Nikdo by neměl mít na čele stigma psychického onemocnění. Jsou to lidé jako ostatní. Nelituji ani jedné minuty, kterou jsem mohla strávit se svým synem. Tohle je naše poslední společná fotografie. Berlín, květen 2023. Je to tak, psychické nemoce jsou nebezpečné stejně jako každé jiné a nejste padavky, když si přiznáte, že máte nějaký problém a vyhledáte pomoc. Tak jestli máte takový pocit, tak se rozhodně nebojte. Smutná zpráva zaskočila i komunitu kolem herního Witchera. Anglický daber Geralta oznámil, že mu zjistili rakovinu prostaty. Léčba ale zatím probíhá dobře. Zakladatelé Bohemia Interactive, což je firma stojící za DayZ nebo Armou, odkoupili parlamentní listy. OK, to jsem nečekal. Hra pátek 13. od letošního prosince se přestane prodávat a od prosince příštího roku nejspíš zanikne úplně. Farming Simulator přidal do své hry mod, ve kterém soutěží e-sportovci. Ano, Farming Simulator má aktivní e-sportovou scénu. Tvůrce Getting Over It ukázal novou chystanou hru, kde chodíte po otevřeném světě stylem, že ovládáte individuálně své nohy. Vypadá zajímavě. Po úspěchu zfilmovaného Mária Nintendo si to zřejmě chce zopáknout se Zeldou a chystá zfilmování i této hry. No a ještě než se vrhneme na to nejlepší z československého Twitche, tak bych vám chtěl jenom dát vědět, že moji kamarádi v eSubě asi lezli na internetu kam nemají a ztratili přístup ke svému Instagram účtu. Takže pokud jste tenhle e-sportový tým v minulosti sledovali, tak mají Instagram nový. Budu rád, když tam hodíte follow. No a teď na ty klipy. Kdyby jsem aspoň ten gen viděl mezi lehnou vlastně. Jo, tady dole, při schodu. Teď se tam viděl asi bylo. Sorry, sorry, jo, tady dole. Čo jsi slepý, ty kokot? Tak tohle jste ještě neviděli, jako. Tohle jsem ještě v DVDčku, jak ti živ nestalo. Teď tě džuknu, ty zmrde, teď tě absolutně džuknu. Ne, nedžuknu. Běž, běž, běž! Oh, f***a, oh, f***a. Oh. Dobrý, sem nemůže. Sem nemůže. Nemůže sem, že ne. Ah! Můžeš zandat tu bouchačku, dostaneš pokutu, teda oni tě zatkrou. Ty vole, sám nejvíc, ty vole, tvrďák tady s bouchačkou v ruce. Zandej tu zbraň, debile. Pozorujete!
Položte zbraň a dejte ruce za hlavu. Vzdejte se! Okamžitě se vzdejte, nebo budeme střílet! Běž do hajzlu! Běž prostě do prdele! Ne! Já nevím, jak to mám hrát tuhle hru. Nevím, já jsem normálně p***o na hru, ale nespracuje to. Nespracuje, nevím, jak už mám hrát. Fakt nevím. Jako tohle už byla rana, chlapci, tohle už byla kurva rana, vole. Ona má ľudia, ktorí sú talentovaní na e-sport, e-sport, športové hry, tak sú antitalenti v reálnom športe, podľa mňa. Ja by som bol talentovaný hokejista aj kokot, ale proste toto neviem hrať. Dal som si vlastne. Balancovať? Moje druhé meno je Balanc. Pane Jakube, já vám děkuji převelice. To je luxus. Prosím, chtěl bych zabanovat Rek'Sai. Kurva, já doufám, že je to full service, ty vole. Jsou to jenom takový napůl tohle. Rek'Sai, prosím. Ale... Dobrá lidi, to by bylo celý League of Legends, já jsem se rád s vámi viděl, teda alespoň jako jednostranně a budu se na vás těšit zase ve středu. Hodně štěstí a síly do pracovního týdne, mějte se krásně a ahoj.